Ahoj, vítám vás u pořadu Minecraft Pravda. V dnešním díle si řekneme pravdu o creeperech a pistonech. Nyní se přesuneme na naše testoviště a odpaliště, které je tamhle. Vítejte zde na našem odpališti, kde dnes vyzkoušíme experiment, jestli creeper odpálí TNT. Test byl úspěšný. Vítejte na našem testovišti. Dnes si ukážeme, co se stane, když 4 styky pistny zatáhnou za jeden diablok. Jak vidíte, přitáhl to jenom jeden piston. Takže v dnešním díle jsme testovali, jestli creeper dokáže zapálit TNT, což dokázal, čímž nám udělal velkou radost. Také jsme testovali, jestli diamantový blok dokážou pistny rozdělit. Ukázalo se, že se nezdvojí a vždycky se přisune k tomu pistnu, který je na north.